Zdravím vás, doufám, že se máte hezky. Zdravím vás v podvečer nebo kdykoliv během dne, kdy se na video díváte. Toto video zase předtáčím, mám teď takové divočejší dny. Nestíhám úplně přesně premiérovat, respektive premiéruju, ale zase streamovat. Ale už brzo se zase vrátíme ke streamování. Tak, takže co teďko? Co vám dnes povím? Povím vám o tom, jak jsem už říkala, varovala, že konzervativci v Británii, podívejte se na asi, já nevím, pár týdnů zpět nebo pár videí zpět, tak jsem varovala ohledně možného pádu konzervativců v Británii a tyto volby, které teď byly vlastně minulý týden ve čtvrtek, v celé, ve většině okrsků volebních v Británii, tak ukázali, že tomu tak, jak si bohužel asi zřejmě bude. Tak si povíme, jak to dopadlo, proč. Pokusíme znova se na to trošku popovídat. Já jsem vlastně vysvětlovala, proč se obávám, že konzervativci to budou mít teďko hodně nahlý a taky, že mají. Konzervativci, jak jsem teda už zmiňovala vlastně na Twitteru a tak, tak ztratili teďko v komunálních volbách, které byly ve čtvrtek, ztratili přes 100 volebních okrsků, což je dost, a 336 pozic, konkrétně jako zastupitelských, nebo kancelářských, takhle to řeknu, a, což je dost blbý, řekla bych. A zajímavý je ale ve prospěch koho, jestli myslíte, že šli nahoru Labour Party, což trošku šli, o 22, všímáte si toho? Konzervativci ztratili 336 pozic a Labour Party, což je něco, já bych to přirovnala k ČSSD, no to nejde úplně přesně, ale k ČSSD v Česku, tak získali 22. A kdo dal ten zbytek? Jednak si to rozdělili nezávislí, který měli kolem 20, 21, myslím, že získali pozic. OK, to taky ukazuje, jako že lidi už chtějí radši někoho mimo. Polepšili si zelený o 63. Tak je docela zajímavý. Ale 193 a to největší číslo liberální demokrati. A bacha lidi, to nejsou stejný liberální demokrati jako sociální demokrati. Nespojovat, to není, tam není rovnítko. Jo? Programově se opravdu rovnají spíš Labour Party, ty čeští. Teda pokud se dá ještě mluvit o ČSSD v Česku, ale budeme o ní mluvit, protože nějaký preference má a hlavně ji platíte ze svých daní. Takže ano, vždycky tyhle ty pozice liberální demokrati získávají tam, kde konzervativní voliči vlastně jsou naštvaný na konzervativce, ale prostě nepřekousnou Labour Party. Takže většinou ty hlasy odhodí k liberálům, který mají něco z konzervativní politiky ale a něco z levicové politiky. Ovšem, není to ideální poloha a většinou se ty voliči rádi vracejí zase zpátky, protože liberální demokrati, já bych řekla, že nemají úplně 100% dneska moc co jako nabízet Británii. Jo. Ale oni prostě mají tu výhodu, že jsou relativně neutrální. Jo. Ale labourističtí voliči moc k liberálům jako často nechodějí. Ale konzervativci jo, ale nemyslím si, pokud by se tohle otočilo, tak já vím, že spousta lidí od Labour Party nechtěla spolupracovat s liberálníma demokratama, protože je štve, že jsou dost napojený na konzervativce. Konzervativci by to celkem vzali, jo? Protože tam budou nutné nějaké koalice. Že jo? A i kdyby se tohle stalo prostě po volbách příští rok, který budou v Británii, tak Bojo by musel prostě napůl, museli by jít do koalice. A ta koalice vyčerpala hodně Davida Camerona, protože tam byla vlastně koaliční smlouva mezi liberálníma demokratama, Nickem Cleggem, který mimochodem teď pracuje pro Facebook, dělá jim advisora, prostě lobuje pro ně politicky. A vlastně oni tenkrát udělali s Davidem Cameronem velkou smlouvu. David Cameron potom teda vyhrál smlouvy jen tak tak a jenom protože slíbil to referendum covidový. Jsem blbá už úplně, promiňte, covidový referendum, brexitový referendum. Slyšíte, jaké už úplně melmilo. Takže a tenkrát vlastně vyhrál, no. Tak, ale bylo to jen tak tak a pak musel odstoupit, že jo, to známe už tu historii. A vím, že ta koalice nebyla moc dobře vnímaná a teď to k ní spěje taky, tak jsem zvědavá. Mimochodem, jak jsem vám říkala, jak jsem vám minule ukazovala, třeba příklad jsem vám dávala, nebo před minule, volební okrsek Ealing, tak tam skutečně, jak jsem vám ukazovala, že opravdu konzervativci tam prohrávají pravidelně, protože mají úplně špatný, prostě špatně udělaný program
že vůbec nereflektují to, co ty lidi potřebují, což ty Labour Party ano, ať už je nebo není ve skutečnosti úspěšná, tak skutečně to dopadlo tak, dokonce konzervativci ještě tam ztratili. Takže nakonec vlastně skutečně vyhráli víceméně plus minus na plný čáře Labour Party. Mimochodem zase jako příklad zase v jiném volebním okrsku, třeba Harrow, což je taky západní Londýn, je tady Ealing a tady kousek nahoru, dá se říct jako Harrow. A pak kousíček tam ještě, a to už je Uxbridge a tak, a to už je volební okrsek Borise Johnsona, jo, taky západní Londýn, West London. A mimochodem, takže tady máte ten Ealing, tam to vyhráli Labour Party, a hned nahoře, tam to naopak, vyhráli konzervativci. Jo, vždycky záleží i na tom, jaký máte složení obyvatelstva daného obvodu, ale taky i jak, co tam dělají, jestli reflektují ty, jako, jaký lidi zrovna jsou těch konzervativců a Labour Party, tak samozřejmě logicky. Takže zajímavý je, že vlastně hned vedle sebe máte ty volební okrsky a vlastně takhle to vlastně dopadlo. Takže to mi na tom přijde ještě taky docela zajímavý a takže oni ty konzervativci, řekla bych, že je to důkaz toho, že když ty konzervativci se dají dokupy a začnou poslouchat, co ty lidi chtějí, tak oni nemusí vyhrát, nemusí prohrát. Stačí opravdu dát se dokupy, poslouchat, co lidi chtějí a vyhrajou. Jo? Je to příklad těch dvou volebních okrsků vedle sebe v podstatě. Sousedství, dá se říct, v západním Londýně. A takhle to je po zbytku Londýna, no tam jsou většinou Labour Party a tak, jak jde. No ale prostě dá se to, jo, je to možnost. A takže uvidíme, Boris Johnson řekl, že nebudou měnit žádnou koncepci svoji, že to dělají dobře, že musí prostě líp vykomunikovat to s lidma. Samozřejmě, já bych řekla, že paradoxně tím, i když si Bojo myslí, že získává body tou válkou a dramatickým přístupem k Ukrajině a Rusku a tak, tak naopak mi přijde, že je spíš naopak tím ztrácí. Takže bych řekla, že Churchill z něj není a lidi to vnímají, že vlastně nebojuje přímo proti někomu, spíš mají lidi pocit, že je zavlíká do války. A navíc konzervativci a všechny konzervativní ty, který mají, tak mají jakoby svoje logo upravený o ukrajinskou vlaječku, což Labour Party nemá například. Protože Labour Party má samozřejmě napojení a spoustu lidí právě ze zemí středního východu, dálního východu Afriky a tak dál, kde jsou lidi, kteří úplně jako nejsou vykulení z Ukrajiny, abych tak řekla, a nevnímají ji jako někoho, za koho je třeba bojovat, a naopak to vnímají spíš jako, že dokonce ukrajinští uprchlíci jsou upřednostňováni částečně kvůli barvě kůže, částečně kvůli politickým věcem, a že oni ty výhody nemají, a to je hodně lidí kolem Labour Party. A ti toto nesou jinak, to znamená, že Labour Party sice odsuzuje agresi na Ukrajině, ale zdůrazňuje, že vlastně jedním z viníků je NATO, které takzvaně vyprovokovalo Rusko. To bych řekla, že je u většiny lidí postoj k tomuto. A také možná i proto vlastně relativně, jo, a myslím si, že prostě Bojo, který se sice snažil zakrýt svoji aférku, své aféry během lockdownu a tak dále, tím převálcovat těma titulkama o válce, tak nakonec vlastně mu to vůbec nepomohlo. Lidi podle mě totiž nevnímají, a vidím to i v Česku, že lidé připisují politikům body spíš za to, jak se starají o ně, než za zahraniční politiku. Pokud by ta válka byla krátká, trvala řekněme týden, maximálně měsíc, tak by možná ještě skutečně dostali body ti politici, a zvláště kdyby byla jako vítězná a ti politici se přikláněli k vítězné straně a mělo to ten dopad, jaký má. Ta válka evidentně jako je never ending, je dlouhotrvající. Rusové zatím sice všichni píšou, že jsou na kolenou, ale de facto jako úplně lidem nepřipadá, že by byli na kolenou. Naopak to vypadá, že sice jako potom, jak neměli měli nedostatkový zboží a tak dál v Rusku, takhle se začíná vypadat, a ty ceny, jak jim tam lítaly, tak to vypadá, že se to začíná stabilizovat v Rusku ta situace, aspoň teda i co vidím třeba tak od různých ruských blogerů, tak jako nevím, ale prej se o tom nesmí mluvit, tak si to vyhledejte, si doporučuji sami, jaký to je. Prostě každopádně tak či tak, ta válka nebyla rychlá a zatím ještě není u konce a zatím Rusko nevypadá, že je na kolenou, jo, nebo ne úplně. A pokud bude na kolenou, tak budou zřejmě na kolenou, a teď si vidíte, že prostě všechno možný, všichni posílají peníze, zbraně, všechno na Ukrajinu, a přesto vlastně to Rusko pořád ještě jako není položený, jo. A to, no, to, a proto, a tím, jak se vlastně ti
jak už Boujou nebo třeba Fiala Petra z Česka, že jo, jak se snaží přistoupit, vlastně prezentovat, že jsou na té straně té Ukrajiny, která ale v tuhle chvíli nevypadá, že vítězí. A navíc prostě jako se bere vlastně, že už by dávno ten konec války byl, kdyby se tam vlastně ta jedna strana nesponzorovala. Tak vlastně ono to začíná působit různě a na některé Brity to i působí, jako by vlastně, že v podstatě Rusko už by dávno bylo vítěz, kdyby, a paradoxní je, že vlastně se to tam drží, že jo, ten konflikt, jako by se tam uměle držel za peníze vlastně daňových poplatníků, když ty peníze chybí jinde. Jo. Takže teď Boris Johnson samozřejmě si uvědomil a začínají apelovat jako vláda, že teda budou zase něco dělat s cenama potravin a tak dál, nebo potravin podle mě jako v Británii za stolik nestoupají, ale právě třeba energii a že a je tam snaha nějakým způsobem to dát dohromady. Tak uvidíme, jak se z těch voleb poučí, protože zatím to vypadá, že nechtějí měnit směr. Mimochodem hnedle po volbách se objevila kauza zase na vůdce Labour Party Keira Starmera. A uvidíme, jak se z ní jakoby dostane. Nicméně myslím si, že by konzervativci měli spíš nenápadně začít útočit spíš ještě na liberální demokraty. Ale protože oni je považují částečně neoficiálně za svý spojence, tak nevím. A oni se rozcházeli hlavně kvůli Brexitu. Tam, jo, nikdy by, kdyby nebyl Brexit, tak oni si v některých věcech jako porozumějí. Jo. Ovšem pozor, liberální demokrati, kdyby skutečně vyhráli, dostali si nějakým způsobem, dostali hodně křesel v příštích volbách, tak pozor, pozor, protože liberální demokrati, jejich hlavní náplň práce je dostat Británii zpátky do Unie. Která ale, jako než oni se dostanou tam, než oni to vykomunikují, vyřešejí, tak si myslím, že už jako nebude kam jít zpátky, ale mezi tím bude v Unii Ukrajina a to si myslím, že už ani jako liberální demokrati nebudou moc kousnout, tak uvidíme. Unie si vede čím dál líp a já jsem za to ráda. Tak jo, to je všechno, co jsem dneska chtěla říct, takže volby jsem nějakým způsobem řekla, komentovala. Znovu zdůrazňuju, to byly komunální volby, ale často bývají docela zajímavým předobrazem toho, co se bude dít za rok, vlastně rok pozdějších vlastně voleb celostátních celokrálovství, no. Takže tak, no. Tak jo, mějte se hezky, hezký den vám přeji, Janina z Londýna a držme se.